snad asi k podivu taky ne, většinou jdou na něj. Ráno jsem, ale nevím, jestli nebude někdy pošívat, ještě ráno jsem jednoho zabila a normálně trvala čmouha jako prase, šla jsem jí chvíle. Ale tak má naprosto. Takhle vypadá siesta po snídani. Vlasta se ještě dojídá. Doutníček. Já teprve snídám. Jo, teprve snídáš. Láďa ten hned plíce prohnat. To je bordel na kapitánském stolku. A Nikola si myslel, že jsme byli tam, jak se to tam jmenuje? Prátno. Jo. Že fotbal to mluvil, že je to tam jako špatný, že tam není kam jít pro víno a pro pivo a pro jídlo. A tak jsem mu říkal, že jsme tam nebyli. Že jsme tam sice jeli, ale že jsme nemohli zakotvit, že byla bouřka, nebo že pršelo, že bylo ošklivo, takže jsme se vrátili sem. Tak to nevěděl asi. No, tak to je divný, že to nevěděl, když mluvil s Františkem. Takhle mají šutový bordel v kajutě. Když přišel z velké No, když jsme se vrátili, no, tak si myslel, že jsme... Tak on tam nebyl, když jsme se vrátili, víš, on tam byl jenom Jožka tam byl a Sněžana, ty následňáci. Do naší kajuty nechoď, tam je bordel. A teď vám ukážu, jaký má bordel Iva v kajutě. Co ty, Iva? Kapitán. Kapitán je bordela. Kapitán má na všechno lidi, ty musí uklízet, ale málo velí. No, a teď vám ukážu, chovají se, tam má bordel úplně největší. Na bydle. A vzorně uklizenou kajutu neukazuj. Co vám došla řeč? No, aby jsme ti do toho nemluvili. Ne, tam musí být slyšet komentáře. A pro koho to natáčíš? Pro sebe. Dokumentace. To musí být. Já si to dneska musím všechno zapsat, celý ten týden, nebo to zapomenu. Tady jsou schody jak do nebe. Když jde Láďa oželej, tak si má potíže. Spad jsem jenom jednou. Do první poločas? No, mě Franta povídá, tyjo, fotbalisti. Láďa Bednářů jde z Maríny. Po první poločase šli domů. Natáčení dokumentace. Dokumentace. Tam je. Povídá, Vláďa říkal, že to nezajímá, víš? Jasný. Ale povídá ty dva a... Tak jsem byl v Odmorišti. Dobrý. Dal jsi si taky travaricu? Travaricu? Ne, já jsem tam nikoho nepotkal. To já už jí mám jak z praku, taťko. Jsi přikrmila včerejšek. No to mi to za tolik práce nedá. No ale spalo se ti dobře po Ořechovici? Spalo se mi dobře po Ořechovici, byla dobrá. Ale my jsme si tady ráno dali na vypálení červa a pak jsem došla k vám a Nikola vytáhl travaricu, a protože jsem čekala, až se Franta s Ivou stanou. 4-0. A všechno Já jsem slyšel dvakrát řev, tak jsem říkal 2-0, 3-0. No, já slyšela první řev. Tak říkám, Pak si stvrdla. A Nikola mi říkal, že ještě mohli dát pátej. Minimálně. Jo? No, říkal mi, že ještě mohli dát pátej. Tak. Tam budu na kafe. Bude někdo kafe? Já. Nech si do toho. To já, Láďa, možná taky. Jo. Dej víc, já ho udělám, já to tady dojím ten jogurta. Ty ne, Ivo? Já ne, děkuji. Já to udělám, ty se jak ještě Vláďa najet? Já jsem jet. Ty si jet? Co si jet, Vladí? Chleba s rajčetem. Jo. Včera ten guláš tam Já jsem taky úplně, já dneska byl dobrý. na dietě. byl dobrý, no, ale porce pro 3 a jíst něco sám. Vlastně ty chceš Super, rozpustný na turka. Ale kde je takový ten krám? Tak, končím s produkcí.